Pěkný podvečer, nebo spíše už večer, protože máme 19. hodinu. Vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu, ve kterém vysílá Studio Kladno a Studio Itálie. Před týdnem jsem si za prognózu zavolala a hádejte, jak to dopadlo. Takže vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Hezký večer, vážení posluchači, i bez časového znamení. A teď zavoláme Moniku Piloni. Mončo? Ahoj. Ahoj, já tě vítám tady u nás živě ve studiu. Těsně vedle. Také všechny zdravím. Takže vážení a milí posluchači, ano, slyšíte správně, Monika je tady u nás ve studiu živě. A já jsem to říkala před týdnem, že by to tak mohlo dopadnout. No a moje prognóza se naplnila. Takže my jsme opravdu velice rádi, že tady máme mezi sebou skvělou Moniku Piloni. A já doufám, že se vám dnešní pořad bude líbit. Začneme čím jiným, než právě jejím příjezdem k nám, do republiky, protože je doba dovolených a spoustu lidí určitě budou zajímat takové ty důležité věci kolem přejíždění hraničních přechodů a vůbec všechno kolem turistiky, co vlastně potřebujete, když jedete do Itálie. Tohle všechno teď právě rozebereme. Moniko, já ti dávám slovo, protože ty to máš vlastně teď všechno v sobě čerstvě nastartované, takže prosím. Ano, já děkuji za slovo, takže já jsem taky velice ráda, že jsem tady přímo naživo, přece jenom je to trošku jiný, než to dělat na dálku. A potom roce a půl i více dneska vlastně už jenom věci na dálku, to už máme trošku omrzené, že jo, chybí nám právě ten každodenní nějaký styk a vůbec... Já můžu potvrdit, že to není po Skypeu, tady Moniku vidím, osobně nevypadá jako hologram, takže vypadá to, že to je v pořádku. Takže skutečně je to stoprocentně živě. Martina, ty jsi se strefil. Takže Moni, můžeš pokračovat. Já jsem teda velice ráda, že jsem měla příležitost přijet, i když to bylo takový trošku narychlo, nevěděla jsem přesně den, ale ještě tímto můžu poděkovat jednomu pánovi, který teda našel místo v autě pro mě, protože jak víte, cestovat autem je mnohem jednodušší dneska. Já jsem vždycky lítala letadlama, protože přece jenom z té Itálie ta hodinka, maximálně hodinka a půl, tím letadlem, nakonec ty levné letenky, které se daly vždycky sehnat, to kolikrát člověk letěl třeba za 10 euro, za 20 euro, stalo to kolikrát míň, než třeba vlakem vůbec přejet z jednoho města do druhého. Ale dneska ta situace je trošku jiná, co se týče těch kontrol a tak dále, takže ono opravdu dneska pro nás, teda ty, který nemusí přelétat oceány, Itálie je poměrně blízko, takže tím autem je to nejpohodlnější cestování s tím, že na hranicích jsme neměli ani jednu kontrolu. To už je podruhé takto, takže já potvrzuji na italské hranici, na rakouské hranici, na německé hranici, ani na české hranici žádná kontrola nebyla. Takže opravdu kolikrát si člověk říká, že ta mediální masáž, nátlaková masáž, dá se říct přímo teroru, aspoň v Itálii to tak teda probíhá, o tom, že vlastně lidi musíte běžet, musíte se očkovat, musíte já nevím co, protože jinak nepojedete na dovolenou, nikam se nedostanete, nikam prostě nic, takže opravdu... ta realita, zastrašování, teda, ano, zastrašování, vyloženě, ta realita, teda přes ty hranice byla jiná, přijela jsem druhého, takže vlastně je to opravdu ani ne týden ještě, v pondělí jsem přiletěla, nebo přijela teda a je pátek. No a ještě bych teda k tomuhle, teda, když už o tom mluvím, chtěla dodat, že jsem opravdu velice, ale velice naštvaná na to, co se děje právě v těch médiích, to zastrašování, ten teror neskutečnej teda, v Itálii to probíhá opravdu hrozným způsobem a já jsem naštvaná, protože mám spousta známých, který samozřejmě
buď nemají možnost, nebo nemají třeba ani věk, nebo techniku na to, aby se nějakým způsobem jinak někde jinde informovali a tohle. Takže oni opravdu sedí před tou televizí a teď se do nich vlastně absorbují pouze to, co je z té televize, a to máte ty telefonáty, kdy vám teda lidi úplně ustrašení, Ježišmarja, co mám dělat, teď tady řekli, že jo, tak to asi pro vnučku přijedou a násilím je všechny ovočkují a ta, jo, tohle to se prostě děje mezi lidma. Takže opravdu tato věc, to je kriminální čin, vyloženě tohle to, co dělají ty média, jak ty lidi zastrašují, jsou lidi, který znám, který byli úplně v pohodě a jsou na práškách. Opravdu jsou na neurolu a na těch různých práškách, protože to opravdu nedávají. To je něco neslýchaného. Opravdu naposled včera večer jsem měla půlhodinový telefonát, kdy jsem dávala dokupy kamarádku, která prostě žije sama a bojí se, že jo, že se neočkovala a že pro ní přijdou a že ji odtáhnou, protože toto prostě, tato zpráva se k ní dostala a je to úplně neskutečný, tato komunikace, takže já se omlouvám, že jsem tady musela udělat tenhle ten výlev, protože ale máš pravdu, je to něco strašného, opravdu strašného, a já jsem naštvaná. Teror. Opravdu ten psychický teror na ty lidi, jo, každej máme trošku jiný stupeň citlivosti a každej z nás nějakým jiným způsobem dokáže vlastně si probrat nějaký ty věci, jo. Takže ty citlivější lidi jsou na tom opravdu špatně a já to opravdu hodnotím jako kriminální čin, toto, co se děje. Jo, protože samozřejmě ty zprávy k těm lidem přichází určitým způsobem a jsou udělaný tak, aby to znělo vyloženě jakoby povinnost, i když to jakoby povinnost nemůže být a je tam a přímo se lže, přímo to jsme věděli, nedávno jsme o tom mluvili, když i třeba v Itálii premiér Draghi zastrašoval vyloženě minulý týden, že jo, zastrašoval lidi, že řekl prostě, že tak přesně tohle to řekl i Biden, není to tak dlouho, že ty, kteří se neočkují, že jsou to vrazi, jo, a teď prostě vyloženě na veřejnosti, ve veřejné správě, na tiskové konferenci před celým národem tvrdil, že prostě kdo se neočkuje, takže ty druhý nakazí a ty zemřou a no úplně něco neskutečného. Nakonec ještě lhal, protože samozřejmě nějakým způsobem chtějí, anebo to už se jim povedlo, že jo, protože ode dneška od 6. v Itálii platí vyloženě ten covidový pas, green pass, tomu říkáme všichni v Itálii, takže když uvidíte někde nějaký nápisy green pass, covidový certifikát, furt je to samý, takže on prostě potřeboval nějakým způsobem těm lidem do té hlavy jakoby vtisknout to, že když teda budou mít ten green pass nebo ten covid pass, takže je to vlastně pro ně dobrý, protože budou v bezpečí, protože mezi očkovanýma vlastně se nemůžou nakazit. Což je naprostá lež. Jo, to je napsané i v aktualizacích EMA, když by někdo náhodou něco chtěl, nebo i v SÚKL a všechno. Jo, to není pravda. Mně přijde, že pan ministr asi vůbec neví, že je nějaká olympiáda v Tokiu, že? Co se tam děje ohledně koronaviru, takže asi by se měl dozdělat. No, no je to obrovská nátlakovka. Já nevím, že bych někdy během mého života bylo něco podobného, protože to i za těch komunistů, jak se říká, tak tohle to neexistovalo, protože tohle je taková obrovská nejistota. My nevíme, prostě lidé nevěří těm vakcínám, které tak vehementně se snaží prosazovat za každou cenu. Skutečně tato doba je pro cyniky. Pokud někdo je labilnější, je citovější, tak to velice těžko snáší. A také i počet sebevražd stoupá. Ale o tom to jsou čísla, to je statistika, kterou neuvidíte
Já se musím usmívat, když se podívám na seznam zprávy, jak nás pěkně informujou, kolik je nakažených, pozitivně testovaných mimochodem. Jo, oni jsou třeba úplně zdraví, ale prostě musí v té statistice se objevit, nebo se tam, to bylo také, jsem se také podivovala, jako počet zemřelých a najednou tam bylo -6, no. A pak -1. Ano. Tam je, i takové věci jsou možné u nás. Tady je zajímavá věc, že když vlastně vypukl ten koronavirus, tak lidé, kteří nesledovali alternativu a byli to třeba slušní lidé, tak prostě měli smůlu, protože nevěděli, že když mají příznaky koronaviru, že jsou tady různé ty léky, že jako třeba isoprinosin a podobně, takže... ty vlastně nevěděli, na tom byli, že se to dá léčit. Ty na tom vlastně byli byti, takže jako tady vidíte, když jste loajální občani a o nic se nezajímáte, tak když se něco semele, tak máte prostě, jste na tom daleko hůř, než když se takzvaně díváte pod poklíčku. Tak, ano. Moniko. A ještě teda k tomu, když už se tady takhle vylívám své srdce, dá se říct, a svoji náladu možná, tak bych chtěla podotknout, že dneska mě bylo skoro, teda musím říct, i do breku, nad takovou bezmocí, když teda mě napsala kamarádka, která pracuje ve školství a kde teda bohužel ten Green Pass, ten covidový pas budou muset mít všichni nad 12 let, i ty, co tam pracují, tak ona jako onkologický pacient, aby nestratila práci, musí si dát toho Pfizera, říkala, protože jelikož měla ty problémy onkologické právě jako v části za nosem a tak dále, tak pro ní je absolutně nemožné se nechat testovat. Tam v Itálii většinou se testuje právě tím, že vám výtěrem jako strkají furt ty tyčinky do nosu, nějaký plivací test nebo něco, to ani nevědí, co to je. Jo. Takže opravdu to je taková bezmoc kolikrát, kdy teda opravdu slyšíte přímo a znáte ty lidi, takže jako to je prostě diktatura vyloženě největšího ražení v této době. Takže takhle opravdu musela jsem to říct, musela jsem to ze sebe dostat. Je to pro mě věc velice důležitá, aby si lidi uvědomili. Teda já bych jenom doplnil, že se jedná vlastně o případy v Itálii, aby ten, kdo přišel teďka k rádiu, aby jako tak říkal, o čem tady mluví, takže skutečně ta covidová totalita, jak tady říkáš, na těch případech, které jsou z Itálie, tak prostě věští tu neblahou budoucnost a bude tady snaha tohleto kopírovat i do České republiky. Prodělaná rakovina je kontraindikace. Ano. Tady by vůbec žádné očkování nemělo přijít do úvahy. Jak je možné, že vaše zdravotnictví nebere, nebo vůbec, že se k tomu nepřihlíží? Protože máme ministra zdravotnictví, který vystudoval politické vědy a všechno ostatní vlastně odkejve od někud, odkud teda přichází koordinované úkoly, notičky. Vlastně notičky do všech ostatních států, že jo. Co si o tom budem povídat, to víme. Takže opravdu tohle to je teda neskutečný, takže já bych teda chtěla informovat, tady, co se týče ode dneška do Itálie, kdo pojede, bude teda je potřeba mít ten digitální COVID certifikát a budete tam mít určitý omezení. Bude tam, je to teda nové nařízení, ten zelený certifikát bude nutno předložit třeba při návštěvě restaurace, když si budete sednout do těch vnitřních prostor nebo do divadla, muzeí, sportovních center, všude možně vlastně všechny ty vnitřní různý prostory, ten certifikát nebudete potřebovat, když budete sedět na zahrádce, u kavárny nebo právě u té restaurace.
Jinak je to opravdu i pro vlastně děti, jo, od těch 12 let, takže jestliže máte 2-3 děti od 12 let nahoru, no tak buď je budete muset nechat teda testovat, tak to nevím teda, nakolik vám ta pizza prostě přijde, abyste si to teda mohli dát někde v těch vnitřních prostorech. No nicméně, teď je ještě léto, je teplo, takže bude asi rvačka teda o ty místa, které jsou venku. A to je jedna věc, nicméně Itálie uznává pouze vakcíny schválené EMA, tedy Pfizer, BioNTech, Modernu, Vaxzevira, to je ta AstraZeneca, a Janssen, to je ten Johnson & Johnson. Jo, takže jestliže někdo někde se nechal teda třeba očkovat Sputnikem, tak má smůlu, to prostě jako kdyby nebyl očkovaný, takže bude muset se testovat a ten předložit teda ten test, no. Takže tohle to je taková novinka pro lidi, kteří přijedou. Taková zajímavá informace, protože třeba v Maďarsku, tam Viktor Orbán vlastně nakoupil vakcínu Sputnik V a v Maďarsku se očkuje i Sputnikem. Je to zajímavé, co říkáš, ale myslím, že je to opravdu hodně nedomyšlené, neboť vzpomeňme ještě také San Marino, ano, které také se nechali nebo nakoupili vakcínu Sputnik V a de facto tu populaci tam proočkovali Sputnikem. To jako budou na hranicích se muset ještě tito lidé prokazovat negativním testem? Ano. No. Určitě. Jinak to potvrzení, ten certifikát musí být předložen teda v jazyce anglickém, italském, španělském nebo francouzském. Od 22. června je italskými úřady teda přijímán i český elektronický covid pas. A jinak, co bych k tomu ještě řekla dál, kdo teda cestující, který neprokážou se některým teda z uvedených certifikátů, to znamená teda test nebo tam je i prodělaná teda nemoc do 180 dnů, a nebo teda ta vakcinace, tak ten takový člověk musí teda následuje povinná 10denní karanténa, na jejímž konci je teda vyžadován opětovný test, s tím, že se to samozřejmě musí nahlašovat a tak dále. No a jinak právě s tím, co jsme začali teda mluvit, jak jsem se teda zmiňovala o té své kamarádce ze školství, tak bohužel jako v té Itálii opravdu teda je úplně je to neslýchané. Já to ještě furt metabolizuju, tuto informaci, že vlastně vůbec opravdu od těch 12 let ty děti, ty studenti budou muset teda mít ten zelený certifikát, to znamená i do školy, s tím, že vlastně jsem už viděla zprávu, že jestliže někdo nesplní ty podmínky, takže mu to nebude ani omluveno, jako jo, jestliže bude chybět. To znamená jediný, že prostě tady se někdo snaží dohnat všechny lidi, aby šli ještě s těma dětma na očkování od těch 12 let, jak to že před nedávnem vlastně povolili, tak tady prostě je vyloženě ten úklad toho, aby prostě se donutili ty lidi, aby se jim tak strašně znepříjemnil a znemožnil normální život, aby nakonec se prostě podali tomu a aby to vzdali a aby šli očkovat sebe, ti, co nejsou, a taky své děti. Ano, podmínečně schválenou vakcínou. Tak, ještě tady bychom měli doplnit, kolik vlastně ten test na covid stojí v Itálii a jakou má platnost. No, tak platnost máš 48 dní, i teda hodin. 48 hodin. 48 hodin, ano. Negativní, teda antigenní nebo PCR test, a platnost je 48 hodin, takže během 48 hodin platí. No, ty ceny pro lidi, kteří přijedou jako turisti, no tak ty se pohybovaly okolo těch 50 až 100 euro, to záleží zase samozřejmě kam, protože některé laboratoře na tom vydělávají více, některé na tom vydělávají méně, záleží to i na různých lokalitách, takže
Takto. Jsou to samozřejmě velké peníze. Sice teda italská vláda, co se týče data italských občanů, tak se tam okamžitě po tom vyhlášení hned jako začala, jak říkám já, mazat med kolem huby a začala říkat, že tam nějakým způsobem prostě dali ty, budou ty ceny těch testů jako minimální a já nevím, co ještě, ale na tom to absolutně není, to není akceptovatelný v žádném případě. I kdyby to mělo být zadarmo. Samozřejmě, pakliže oni vyžadují něco, tak by to ten stát měl platit. Pakliže tam takováhle povinnost. Ovšem, já si myslím, že ono to bude stát určitě jako 5-10 euro minimálně. Ale hlavně u těch dětí, jak jsem říkala, je to podmínečně schválená vakcína, u které nejsou zjištěny dlouhodobé účinky. Podle mého názoru je to takový prohřešek vůči dalším generacím. Nikdo neví, co to udělá. Prostě je to opravdu, je to zločin na dětech. Ano. Ano, a ještě tam jsou takový specifika. Samozřejmě teda já ještě bych možná spíš vyjmenovala, aby to bylo úplně jasný, kde to teda ten zelený certifikát bude potřeba, a už teda ještě jednou upozorňuji od těch 12 let, jo. Takže jsou to teda veškeré stravovací služby poskytované ve vnitřních prostorách, veřejná přístupová představení, sportovní akce, soutěže, muzea, další kulturní instituce, výstavy, ale právě i plavecké bazény, plavecká centra, tělocvičny, týmové sporty, wellness centra a taktéž v rámci ubytovacích zařízení u vnitřních aktivit, festivaly, veletrhy, kongresy, sjezdy, lázně, zábavní parky a vlastně všechno, za čím tam vlastně ten turista jede a samozřejmě tak trošku, aby to bylo teda přesnější. No, jinak teda se uznává taky po podání první dávky anti-covid vakcín, protože se vlastně předpokládá, že takovej člověk už má termín i na tu druhou. Platné to teda bude od 15. dne po podání až do data dokončení vakcinačního cyklu v případě dvoudávkové vakcíny teda. A pozor, po kompletním naočkování bude mít certifikát platnost 9 měsíců. Jo, to je další specifikum. Ano, chceš k tomu něco říct? No, ano, je to opravdu směšné. A je to velmi zlé, protože tohle to si dovolit. Jo, samozřejmě, že korporace farmaceutické budou chtít vydělávat co nejvíce a zkorumpovaní politici tomu budou nahrávat, protože se jim z toho sype. Mimochodem, na doporučení nebo motivaci k očkování Evropská unie vyčlenila obrovské prostředky. Takže spousta lidí podlehne tomu, že v době, kdy zrovna jim pšenka nekvete, vzhledem ke stavu, jaký tady je, se zaprodá. A bude dělat všechno pro to, aby prosazovali za úplatu tento nesmysl. Říkám, 9 měsíců. No ještě, včera jste mohli slyšet. Ale tady počkej, Martine, ještě další věc je tam taková, že ten člověk i během této doby se může nakazit, může být přenašečem nemoci, ale nebude testován, takže to znamená, že vlastně je to nikdy nekončící příběh. Přesně tak. To jsem ráda, to jsem chtěla, abys to právě dodala ty, protože já opravdu už dneska jsem to řešila od rána, všude možně, psala jsem i politikům v Itálii a tak dále, se spousta lidma i třeba právě z ligy, který opravdu jak bojovníci proti tomuto všemu bojují a nezvdávají se, jsou veliký
jak bych to řekla, jsou to bojovníci takový, že opravdu po tom, co se toto včera vlastně potvrdilo, tak dokonce se i těm lidem omlouvali, že bojovali jak mohli, že samozřejmě nepřestávají, ale že to opravdu teda nemáš výsledky vidí. Náhodou toho hlasování? Nemám to tady před sebou. Jasně, ale Lega hlasovala proti tomu. Co se týče tohoto takto nastavenému Green Passu, tak samozřejmě neakceptovali toto, nechtěli vůbec v žádném případě, aby tam byly nějaké tyto podmínky, co se týče studentů a i třeba pro ty pracovníky škol a vůbec do pizzerie a tyhle ty věci, jako to samozřejmě neakceptovali, tak to opravdu nejde. Nedávno dokonce Salvini řekl, že vlastně vůbec nemá smysl i očkování pro mladé, pro mládež, že ať si to prostě ty lidi rozhodnou sami, jestli chtějí, ale že opravdu do těch 40 let tady dostal nějaký ty právě výsledky, že tam je prakticky nulová, skoro dá se říct, na nějaký nebezpečí, ať si to ty lidi prostě opravdu sami rozmyslí, tam říkal, že po té 60, ať si ty lidi opravdu rozmyslí, jestli jo nebo ne, jestli jsou teda nějaký ty, jestli už mají nějaký ty nemoce, které by třeba jako mohli nebo nemohli. On samozřejmě nic jiného říct k tomu nemůže, protože víme všichni, že on vyloženě je pod hledáčkem, ještě furt připomínám, bude mít ty soudy, že jo, takže on musí opravdu opatrně, ale máme tady Armando Siri, ekonom Baňaj, Borgi, europarlamentářka, poslankyně z europarlamentu, například Francesca Donato, jo, to jsou takový, to je takový ten můj tým, který já sleduju, jsem s nima v kontaktu a věříš, věřím, opravdu to jsou lidi, kteří naprosto mají všechny informace a jako jsem ráda za to, že je znám a určitě bude s nima nějaký rozhovor, jsme tak předběžně domluvení, nechávali jsme to teďko na tu dobu právě po tomto hektickém období, protože my jsme spolu mluvili přímo, vlastně když jsem byla v tom Římě na té demonstraci, tak tam jsem právě s nima mluvila přímo, už jsem si domlouvala právě do budoucna ty různý rozhovory, takže určitě něco bude v brzké době, ale chtěli jsme právě vědět vůbec, jak to všechno dopadne a ten boj jako samozřejmě nekončí, ale je to něco neskutečného, co se opravdu přihodilo. No a je to zoufalé. Je to zoufalé, opravdu je to zoufalé. Jo? A teď si vemte teda, že ještě jsem vám neřekla, že teda v té Itálii, co se týče toho Green Passu, nebo jsem to možná řekla, jo, že se teda vlastně akceptuje teda prodělání onemocnění, ale platnost je teda 180 dní po zotavení, takže vy musíte mít přímo vlastně certifikát od doktora ten den, že prostě jste to dostali, že jste teda byli nahlášený u doktora a 180 dní potom, jo. Tak my jsme se tady bavili, Soňo, řekneš to? Ano, já jsem se nechala udělat tady ten test na protilátky. Je to více jak 180 dní, je to 3/4 roku po prodělání covidu, jsem se rozhodla, že si tedy vyzkouším, jak vysokou hladinu protilátek mám. Ta hladina je 1740 a nějaké drobné, je to opravdu hodně vysoká hodnota, takže neplatí to, že je to pouze 160 dní, ale tak jako i u jiných virózních nemocí, tady platí, že prodělání divokým virem, to znamená ne očkováním, ale to, že proděláte nemoc, ty protilátky jsou daleko trvanlivější než právě po očkování. Platí to tak třeba u planých neštovic, kde po prodělání nemoci máte imunitu celoživotní. Ale tady se to nenosí, tady se to nehodí, tady budou ty lidi znásilňovat, aby se nechávali očkovat přesto, že mají dostatek dost vysokou imunitu, dostatek protilátek,
přesto se to nehodí. A to už mi řekněte, o co tady jde. O nic jiného, než o kšeft, o prachy, tak jako je to v kapitalistické společnosti. Jako my nemůžeme ani s ničím jiným počítat. Jako nesmíme být naivní a myslet si, že někdo nás chce uzdravit. Vůbec ne. Chce na nás vydělat. Já bych jenom dodal, že co si to ta drzá příroda dovoluje, že vlastně se nepodřídí tomu kapitalistickému režimu a toho člověka, který prodělal covid, vybaví protilátkama místo toho, aby ho nevybavila a člověk mohl být vakcinován. Ano, je mi opravdu líto strašně moc všech, kteří si prošli touhle nemocí a ještě k tomu navíc jsou znásilňováni vakcinami. Ano, takže v té Itálii jenom ještě poslední informace pro turisty, teda, abyste věděli, tak nošení roušek v Itálii je povinné v uzavřených prostorách a také všude tam, kde není možné dodržet minimální odstup, tedy 1 metr, abyste věděli, co teda vás čeká a nemine, pokud tam teda ještě pojedete. Jestli tam teda ještě budete mít chuť jet. Jako mě je ty Itálie líto, protože jsou opravdu místa a jsou lidi, kteří opravdu tím žijí, celé rodiny žijí vlastně tou turistikou. Jsou místa, kde není průmysl, jsou místa, které jsou vyloženě turistická. Ta Itálie je nádherná, to je jedna z nejkrásnějších zemí. Já tu Itálii miluju opravdu, její prostě vůně, chutě, jo, jsou tam hory, je tam moře, jezera, nádherný, historie, úplně jako opravdu nádhera, každý si tam přijde na své, ale opravdu je mi dneska líto také právě těch Italů, kteří těmato následnýma, neskutečnýma nařízeníma přichází o rodinné podniky kompletně, protože opravdu těch lidí, kteří zkrachovali jako majitelé a ti, kteří se dostali prakticky na dlažbu jako zaměstnanci, to je opravdu strašně moc lidí. V té Itálii ta práce nebyla ani před covidem a teď už je to absolutně nemyslitelný, jako v tomto sektoru samozřejmě něco najít. Je to opravdu hrozný, protože ty lidi, celý rodiny se dostávají do životních zoufalých situací, který opravdu, to bych nikomu opravdu nepřála. No a ještě teda, když jsme tady mluvili o tom biznesu, Soňo, já už jsem to jednou říkala, od října v Itálii budou v nemocnicích nasazeny několik monoklonárních léčeb. Ale já bych k tomu podotkla jedno. To není hurá, nebude se očkovat, nebo jo, a máme tady konečně léčbu a takovýhle věci. To je další biznis k tomu. No. Protože oni vědí, že to očkování se celkem, jako, že je to už na vážkách, že vychází určitý pravdy a tak dále, že i Fauci musel prohlásit teda to, že vlastně ta delta je naprosto stejný virální náboj, teda jak u očkovaných anebo neočkovaných. Ale monoklonární léčba, která bude vlastně představena, která bude dána k dispozici v nemocnicích, stojí jedna dávka cirka 2000 euro. A proč to říkám? Protože chci ještě jednou vzpomenout na pana doktora De Dono, který si vzal život, nebo kterého našli mrtvého oběšeného. Pan doktor se oběsil, tohoto pana doktora k tomu donutil systém, já tomu říkám vražda, a ať je to jakým způsobem, ale ten pan doktor je průkopník vlastně právě léčby plazmou od dárců. Vyléčil spousta lidí, kteří by tady dneska nebyli. Vyléčil lidi, kteří už prostě, na kterými byl vypsán ortel smrti a který se teda k němu dostali. A během 24 hodin ty lidi byli schopní prakticky se hýbat a všechno. A on byl ten pan doktor, který to dělal, protože to měl jakoby poslání léčit lidi. On nemohl
pochopit, jak to, že tato léčba, kterou vlastně on podával, není najednou vlastně používána na celém světě, aby ty lidi žili, že jo? A je, on byl zesměšňován přímo lidma, který právě byli v té komisi lékařský, technicko-sanitární tým a tak dále, vůbec z celého toho systému. Dokonce mu posílali do nemocnice i policii, aby kontrolovala, co tam vlastně dělá a takovýhle věci. S tím, že on chtěl léčit, takže nějakým způsobem byl skoro, dá se říct, donucen se vzdát místa v nemocnici a šel dělat praktického lékaře, ale stejně to nemohl nějakým způsobem vůbec, jak to řeknu, vydejchat to, že vlastně on je ten špatný, když on zachránil spousta lidí a spousta dalších lidí, který tady dneska nejsou, mohlo žít. To je naprosto jasný. A jeho léčba na tý se nedalo vydělat a ta se nedala patentovat. Tady je ten problém. Ona se nedala patentovat, protože pocházela z dárců, jo? Kdežto syntetická monoklonární léčba se patentovala a na tý se bude vydělávat, nehledě na to, že zřejmě to nebude jako nějaký zázrak, ten, který samozřejmě tou přírodní cestou vlastně od těch lidí, který tu nemoc prodělali, takže to byla hyperimunní plazma. Ta si právě tam je to právě to, že si to tělo zapamatuje celou tu proceduru, kdežto u toho syntetického to tak vychází. Je tam buněčná paměť. Ano, a u toho syntetického to vypadá, právě začínají vylézat na povrch informace, že to zřejmě tak není a že to teda není od dárců, jako, ale že je to udělaný vlastně něco jakoby od těch očkovaných lidí. Ano. Takže tam to vypadá, že to nebude jako opravdu nic moc. No, ale o tom se dozvíme samozřejmě, až to začne vylézat všechno na povrch, až bude venku nějaká další studie a tak dále. Toto je první informace a je tady jasný, teda jasná motivace, proč vlastně se nemohla aplikovat vlastně ta léčba toho doktora Dedono, protože na tom by se prostě nic nevydělalo. Netrhlo by se na tom. A jak víme, tak biznis vždy až na prvním místě. Ale to se tady stalo normou. Bohužel. I když teď bych možná trošku to zmírnila, protože když si vzpomenu, jak naši lidé zareagovali na Moravu, kterou se přehnalo tornádo, tak skutečně v těch lidech, prostě tak, jak my tady máme, celé té naší rodině a lidí, kteří nás poslouchají a mají nás rádi, tak samozřejmě, že jiné organizace a tak dále, ale já mluvím konkrétně o nás, prostě lidé byli fantastický, zareagovali a byla to taková, myslím, dobře provedená akce. Přesně to, co jsme, jak jsme si to představovali, co jsme chtěli udělat, tak jsme udělali a splnili jsme prostě to, co jsme slíbili a pomohli jsme lidem, kteří byli ve velké nouzi. Takže v lidech je ta, bych to řekla, to souznění, jo? To, že ta empatie je v lidech, ale bohužel tenhle systém to všechno ubíjí, protože, jak jsem říkala, prostě biznis až na prvním místě. A ještě, Moniko, mně to tak trošku přijde, že tohle všechno tady dělají média. My si přečteme, kolik lidí je pozitivních a tak dále a furt se mele o covidu. Odborníci z jedné i z druhé strany se předhánějí ve svých argumentech. Já se domnívám, že kdyby média zmlkla a přestala to probírat, tak de facto problém covid by skončil. Ale tohleto se tady schválně nafukuje. A je to z důvodu biznisu. Prostě je to neskutečné. Tady totiž opravdu za chvíli bude k nežití. Ono jde o to, že taky třeba podívejme se, jak se ti lidé tváří. Třeba epidemiolog Smejkal, ten má úplnou radost, že může takhle propagovat vakcinaci a prostě ten teror vůči lidem. On se směje těm lidem prostě do obličeje,
Je to vidět, že skutečně má radost. Ano, má, to... protože je motivován právě, Martine, patřičně z Evropské unie. U něj skončily ty peníze, takže proto je tak nadšený. No. Kdyby nedostal zaplaceno, chtěla bych vidět, jak by se tvářil. Byl by kyselej a seschlý jak švestka, ale protože se mu daří, má se dobře a už je jednonačí úkor, tak se prostě tváří tak, jak se tváří. Celý nadšený. Je to ksindl. Když by se prostě něco stalo, tak oni nemají žádnou zodpovědnost. On se řekne, no tak se zjistilo, no je to problém, ale my tenkrát jsme nic nevěděli, my jsme to dělali v dobrý víře. Tak to jsou takový výmluvy, Moniko, a to vlastně i u vás to sami, ti politici de facto nenesou žádnou zodpovědnost, tady zmíním, moc jsme nemluvili o Tomiovi a SPD, ale ta hmotná zodpovědnost za tohle všechno, pakliže by bylo někomu ublíženo a ten politik by za to nesl zodpovědnost a musel platit, tak by tam byli úplně jiní lidé samozřejmě a ta politika by vypadala naprosto jinak. Přesně tak. Politici a soudci, to jsou vlastně ti, kteří, dá se říct, oba dva svým způsobem nad námi všemi vyřkávají právě ten ortel. Ano, ano. Ano, to jsou ty instituce, které si nemají tu žádnou zodpovědnost a proto si takhle vyskakují. Doslova a do písmene, oni si na nás vyskakují. Protože oni to, u nich to neplatí tak, jak to platí v každém zaměstnání. Když zaměstnanec neplní své povinnosti tak, jak má, tak je samozřejmě vyhozen, že jo. U nich to tak prostě není. Ano, a oni jsou zaměstnanci nás všech. Oni vlastně mají sloužit nám, protože my všichni je platíme. Tohle je docela dobře vidět na komunále. Pokud někdo si prošel komunální politikou, tak tam to jasně vidíte, že tu zodpovědnost tam máte a dokonce i hmotnou zodpovědnost. A tam prostě je to úplně o něčem jiném. Já jsem zažila komunální politiku v 90. letech na přelomu teda tisíciletí a měla jsem to štěstí, že jsme měli všichni společný cíl a táhli jsme za jeden provaz. Politikaření tam neexistovalo. My jsme prostě měli práci, která se musela splnit a my jsme opravdu si dali vysoké cíle, naplnili jsme je, takže já na tu dobu vzpomínám, a to byly ještě prostě ty divoká 90. léta. Nicméně musím říct, že ta doba byla taková průkopnická a řešily se skutečné problémy. Život byl ještě pořád nějaký normální, ještě pořád nebyl takhle ohýbán, znetvořen k obrazu korporací a šílenců a psychopatů, kteří v současné době vládnou Evropě. Bohužel je tady taky obecná taková tendence, a to můžu říct, že by se vlastně mělo všechno v tom systému zbourat a mělo by se tady přijít, aby přišla nějaká parta lidí, která prostě řekne, my jsme ty vlastenci a my vytvoříme úplně něco jiného. Sice nevíme, jestli na to máme znalosti a tyhle ty věci, ale pusťte nás na to, aby jsme to my zkusili, jestli náhodou bychom s tím třeba něco neudělali a věřte nám, protože stačí jenom víra. Martina, já si pamatuju, že v těch 90. letech prezident Václav Havel prohlásil, že je nutné, aby se nevylilo z vaničky s vodou i dítě. Úspěšně se dítě vylilo. A místo, abychom stavěli na tom dobrém, tak se tady úmyslně všechno zničilo. Všechno, co tady fungovalo, protože chaos nahrává korporacím, nahrává těm, kteří mohou ovládat lidi znejistěné a žijící v chaosu. To je velice jednoduché. No a to je ta doba, v které teď jsme. A vytvářet zase nějaký nový chaos, protože my to chceme udělat pro ty lidi
dobré, to mně přijde ještě, že by to bylo něco horšího. Dobře, a teď já se vrátím, vrátíme se do Itálie, takže od včerejška začal platit. Ode dneška. Ten, ode dneška. Uh-huh. To je dobré datum, to je skoro jako atomová bomba. Hirošimu. Tak to si opravdu vybrali vaši poslanci, skvělé datum. Naprosto. Jako vypovídající. Tento den, byť tento den se narodil můj otec, tak to bylo snad možná jediné pozitivní, protože díky němu jsem tady, tak jinak to datum je opravdu nešťastné. Ano. No a nějaké vyhlídky, nebo Moniko, ještě se tě zeptám takhle, ty jsi říkala, že máš dobrou partu, ale jak je to i třeba s lidmi, s légy, kteří jsou jinak nastavení a kterým třeba nahrálo, že Matteo Salvini se nechal oočkovat? No tak samozřejmě jsou tady lidi, tak jako ve všech, naprosto ve všech vlastně stranách, který jsou na tom trošku jinak. Asi ne, protože se Matteo Salvini nechal naočkovat, to se nechala naočkovat i Giorgia Meloni, to se nechala taky, že jo. Ale Salvini se s tím netajil nikdy, řekl, že prostě udělá to, co mu doporučí jeho lékař. Jo? A neřešil to, i když samozřejmě my jsme to většinou tak nějak akceptovali, aby jsem pravdu řekla, protože jestliže se někdo svobodně rozhodne pro vakcinaci, tak to akceptujeme, samozřejmě, je to jeho svobodné rozhodnutí. Nejdůležitější je to, aby to bylo opravdu to svobodné rozhodnutí. Ano, jo? Ano. Tohle to je pro mě velmi důležitá věc. Já nikomu nebudu vymlouvat nic. Jestliže se svobodně rozhodne na základě všech informací, které jsou dostupné, tak to neznamená, že já bych s tím člověkem přestala mluvit. Já nebudu rozhodovat, nebo nemám právo rozhodovat nad životem nikoho ostatního. Mám právo rozhodovat nad sebou, eventuálně mám dítě, že jo, sice dneska už je teda dospělej, ale kdyby byl malinký, tak jsem samozřejmě já, ten, který zodpovídá za jeho zdraví. Jo, takže lidi, kteří se svobodně rozhodnou, je to jejich svobodné rozhodnutí a musíme ho všichni akceptovat, ale i oni musí respektovat a akceptovat naše rozhodnutí těch, kteří se rozhodnou svobodně se nenapíchnout. Mm-hmm. Ano, já se také domnívám, že vakcinace by měla být na té úrovni, že je doporučena. Ale tím to končí. Je to ano. Na každém. Ministerstvo zdravotnictví může doporučit a taky to, pakliže to není nařízené, tak to i naplňuje ústavu, kde pokud není přímo zákonem dané, že je tady jako, že se musí ty lidé očkovat, tak vlastně to ministerstvo zdravotnictví nemá právo cokoliv nařizovat, protože pakliže to není uzákoněno, tak nesmí být porušována ústava. Přesně tak. A já ještě teda doplním tu otázku, kterou jsi mi dala, tak doplním tu odpověď. Tak samozřejmě i u ligy jsou lidi, kteří dostávají informace od různých virologů, od různých, jak bych to řekla, lidí, který místo, aby jsme je teda vídali v laboratořích, tak je vídáme teda v televizi, že jo, staly se z nich hvězdy pomalu a jsou to lidi, kteří samozřejmě mají většinou, teda je tam právě ten, jsou zaháčkovaný nějakým způsobem teda u těch různých farmaceutických společností. No a potom jsou tady samozřejmě data, které se posílají těm různým hejtmanům, třeba starostům nebo hejtmanům dřív než teda těm starostům, protože to potom region vlastně rozesílá těm starostům, takže hejtman dostane teda data od těch distriktů sanitárních, který teda se zpracujou a to jsou prostě báze, na který on pracuje. Ale to, že právě v těch datech, o tom jsme se bavili, jsou zahrnuty veškeré osoby,
pozitivně testované, které mohou mít úplně jiný věci, že jo, samozřejmě. Mm-hmm. Dneska je to oficiální, přece ke konci roku končí výroba PCR testů, protože výrobce zjistil, že to bralo i právě tu chřipku, která zmizela, že jo, a spousta dalších jiných koronavirů, který existují, takže tam to prostě ty informace podle těch dat, potom když někdo teda najede na takovou tu vlnu teda toho informátora každodenního, jo, tak už je to taky takový trošku nátlakovější, nebo se to zdá takový jakoby ovlivňovanější. Mm-hmm. No, není to úplně ideální samozřejmě, ale i tací jsou lidi, kteří dostávají informace, který teda opravdu mají okolo sebe určitý lidi a máme i takový, a přitom to jsou lidi, kteří absolutně jsou schopní, jsou naprosto jedineční, co se týče dalších všech prací, které udělali, ale i v každých, absolutně ano, ve všech politických stranách jsou jedinci, kteří teda se polekali, jsou vystrašení, anebo se cítí být tak natolik zodpovědní, že mají tu tíhu ty zodpovědnosti, že se bojí jakoby nějak, aby se něco uvolnilo, nebo jo, takhle to chci říct. Takže to není jako tím, že by teda to bylo ovlivněno tím, že se někdo z těch lídrů teda nechal očkovat. Ano. Ale všude, to musím říct popravdě, jsou lidi, kteří teda proti tomu tvrdě bojujou, ty, který jsem třeba já namátkou vyjmenovala, jako je třeba ten Armando Siri nebo Borgi, a jsou lidi, kteří jsou teda více jakoby nakloněný teda k tomu, mm-hmm. ale nakonec stejně jako samozřejmě všichni říkají, aspoň teda z té ligy, že teda doporučí sice to očkování, protože jim to tam ty doktoři každý den, co tam vedle něj sedějí, říkají, ale že nikoho nenutí, že teda je tady ta svobodná volba toho, aby si ten člověk rozmyslel, jestli ano nebo ne. No ale na druhou stranu teda ten Green Pass nebo ta zelená certifikace takhle nastavená vlastně opravdu ty lidi nutí, jak už jsme o tom na začátku mluvili, teda se vzdát vlastně té vědě. Co je velmi zajímavé, je to, že v současné době jsou nakloněnější mnohem více ty mladší populace, ty se chtějí nechat očkovat, zatímco jsem se dočetla, že u starších lidí tak se chce nechat očkovat jeden ze čtyř, kdežto u té mladé populace, ty se do toho hrnou v domnění toho, že se vrátí do normálu, který byl před covidovou krizí. Ano, ale u těch mladých lidí je to ovlivněno právě tím, jak už jsem předtím říkala, oni chtějí prostě do těch bazénů, oni chtějí do toho fitka, oni chtějí do toho kina, oni chtějí na diskotéky, oni se chtějí bavit, chtějí být v hloučcích, chtějí prostě být mezi sebou a oni jako vidí, že nebo ty média a všichni jim prostě tvrdí, že se zeleným pasem budou svobodní, anebo s tou vakcínou samozřejmě, že budou moci žít tak jako předtím, ale zase je to lež, zase to není pravda, protože i tak musí nosit roušky v obchodech a všude, to neznamená, že je nemůžou nosit a musí se stejně do spousta dalších míst třeba i testovat znova, jo? A jak vidíte, tak předtím jsem říkala, že ten zelený certifikát s tou vakcínou má platnost 9 měsíců, takže tam už počítají s tím, že se budou muset lidi přeočkovat, jinak to nebude platit. Jo. Takže opravdu ty mladí lidi neznají, nejsou to ještě rodiče většinou, jo. Takže oni nemají prostudovaný takové ty věci, jako že něco může působit na něco, nebo že to očkování nemají zkušenosti. Prostě oni vidí tu zábavu, oni chtějí si užít ten jejich věk, jo, před tou
jejich čas. Ten jejich čas, prostě tohle samozřejmě je... mají na to právo, ano, protože všichni mladí se chtějí družit a chtějí se bavit, ale samozřejmě toto, tato lež, která je jim právě z těch médií vlévána do těch hlav, to, že budou svobodní a že nic se neděje a stačí, když na to půjdou, no tak je to fatální, spousta lidí opravdu to nepřežila, ty mladí lidi s tím mají problémy, mají prostě ty perikardity, mají ty další problémy, tromby. Měli jsme tady několik fulminantních leukémií u mladých lidí pár dní po očkování. A další problémy. Ty mladí lidi mají silnou imunitu, takže to reaguje silně, ta vakcína. A jsou tam opravdu ty velký problémy, je to přece všude už i psaný na těch odborných stránkách, že jo? Teď je to napsaný i na, nemluvíme o webových stránkách, ale mluvíme o oficiálních stránkách právě, jo? Takže tam ty mladí lidi nutí právě ta chuť toho života těch mladých lidí. Chtějí si prostě užít to, co my jsme měli, ty možnosti, oni je chtějí taky. To je pravda, ale my jsme přece jenom dávali mnohem větší váhu tomu, co nám radili naši rodiče a prarodiče. A já tady vidím, že je tady úmyslně vykopaný mezigenerační příkop mezi starými a mladými. A to byl záměr, aby mladí nedávali váhu žádnou tomu, co jim poradí ta starší generace. Takže ten úmysl tady je. Mně to připomíná pohádku o neposlušných kozlátkách, kdy maminka říká, co mají a nemají dělat, nakonec je sežral vlk. A to je přesně tady ta situace, která je tady úmyslně takhle vyprovokovaná, kdy mladí lidé všechno relativizují. To je doba, kdy se vlastně všechno relativizuje, protože na tom prostě někdo vydělá a vždycky se musíme podívat na peníze. Ano. Je to o penězích, penězotoky, musí se to sledovat a dobereme se i takových zajímavých třeba vztahových záležitostí, kdy kdo s kým se zná, komu z toho plyne nějaký zisk, ty vazby tam jsou, spousta lidí se zná, my to ani neznáme, ty vazby samozřejmě, to vás vůbec nenapadne, ale ten se zná s tím a tady prostě se domluví na něčem. Je to, i tohle hraje velkou roli, já na bráchu, brácha na mě. Ono jde ale o to, že ti lidé, kteří třeba se tváří různě vlastenecky, a jsou pro vakcinaci, tak vlastně postupně z těch svých vlasteneckých pozic v některých věcech i ustupují a když někdo říká, že prostě ten systém tady není proto, aby těm lidem pomáhal, ten systém prostě je tady proto, aby ty lidi zotročil pro nějaký zisk a když se to řekne i v obecné rovně, tak prostě oni dají he, takže já mám bohužel dojem, že u spousta lidí to začne prostě podporou vakcinace a pak pomalu vycouvají z těch svých pozic vlasteneckých a vlastně časem se z nich stanou ty sluníčkáři. No. Je to pravda. Já bych zareagovala, Soni, ty si připomněla jednu důležitou věc. Ano, je tady přesně to, co se týče vlastně toho vztahu anebo toho, jak ty mladí právě poslouchají ty starší, jo. Protože pozor, ten systém, jo, je nastavený tak, že právě ty mladí právě staví do pozic proti těm starším. Ano. Takže oni chtějí vlastně, aby 16-letí měli právo se rozhodnout, jestli chtějí tu vakcínu anebo ne, i když ty rodiče s tím nebudou souhlasit. Mm-hmm. Takže mluví se o tom, že když taková osoba v 16 letá bude to chtít mermomocí tu vakcínu, protože třeba ve škole přišli, že jo, vymyli mu mozky, protože oni budou chodit do škol a dělat tuhle tu osvětu. Jo. Určitě neziskové organizace. Ano, to, jako, to je v plánu, to není jako supozice, to je fakt.
tak tam právě by měl rozhodnout samozřejmě nějaký odborný lékař, jako jsou ty posudkové komise. Jo, samozřejmě posudková komise je jasný, že rozhodne pro vakcinaci. Dneska už jsem slyšela další věc, konkrétnější, takový ty azylové domy, kde třeba žijí matky s dětma, takže tam už je to daný, že kdyby teda to dítě opravdu, protože tam samozřejmě jako podléhají nějakým způsobem státu a tak dále, takže tam, když by se prostě ten, to její dítko rozhodlo, že chce se očkovat, tak tam už jako se mluvilo o tom, že samozřejmě to právo rozhodnutí, že to bude daný jako nějaký ty komisi a že ta rozhodne za matku, že ta nebude mít prostě na to jako právo. Jo, takže na to si dejte pozor, protože ono to je opravdu jako tamhle jednou pan prezident, hodně lidí se tomu smálo, když pan prezident mluvil o jezinkách, ale ono to tak je, jo. Jo, vy tam strčíte prst a oni vám opravdu vytáhnou celou ruku. Jakou každý minimální ústupek v tomto otvírá opravdu ty dveře, ty celý ruce a sežere vás to celý. Mm-hmm. Ano, jsou to taková ta Overtonova okna, o kterých velmi často mluvíme. A Moniko, protože jsme tady měli takový případ, kdy dívenka, asi 16-letá nebo 17-letá, žila s maminkou právě v nějakém azylovém domě a protože byly příliš prý na sebe vázané, tak ta dívka byla matce odebrána. A vím, že se to tehdy řešilo, a že jsi byla v tom docela aktivní, ale vzhledem tomu, že už vlastně to dítě bylo poměrně dost staré, tak ona potom v tom zařízení, nebo kde byla co by odebraná, jim tam dělala služku. Ale jak to dopadlo, nevíš? Jo, dopadlo to dobře nakonec, protože samozřejmě matka je bojovnice, takže se nedala a jako jsou spolu, všechno dopadlo v pořádku, ale byly to nervy dost dlouho a samozřejmě to je zkušenost, kterou nikdo nezapomene do konce života, že jo, z těch zúčastněných. Tohle totiž může čekat rodiče, jo, kteří nebudou souhlasit s tím, aby se děti nechali očkovat, ale děti budou chtít, takže až takhle daleko to může dopadnout. Ano. Co k tomu dodat? Jo. Tomu se nedá nic dodat. To je ta ruka, která už prostě vklouzla do těch dveří. Ano. Vážení posluchači, my jsme se dostali do poloviny pořadu. Dáme si teď přestávku. Martin vám vybral nějaké pěkné italské písničky. Je to taková ta sladká Itálie. Užijte si to a za 4 hodiny se uslyšíme. Moc se těšíme. Pěkný večer, vážení a milí posluchači, jsme ve druhé polovině pořadu. Právě jsme se vrátili ze slunné Itálie. Moniko, když jsme u té slunné Itálie, kterou ty si opustila a sedíš tady vedle mne, a ta cesta z Itálie sem k nám proběhla velice dobře. Ty si vlastně celou těmi zeměmi a těmi hranicemi projela jako nůž máslem. Asi tak bych to přirovnala. Takže to je úplně skvělé. Ale mluvila jsem o slunné Itálii. Tady u nás zrovna to počasí není takové, bych řekla, přímo letní. Na koupání to teda není možná pro otužilce, ale jak to vlastně teda v té Itálii je a jestli je opravdu sluná, prostě nám řekni, jak jsi si užívala tepla. No tak já jsem si užívala tepla pod klimatizační jednotkou já a králík, protože tohleto teplo, které tam bylo příliš teplý, není nic pro mě, jelikož opravdu já ty 40 nedávám, nehledě na to, že tam je to vlastně vlhké, jo, takže tam je ta prádelna prostě a samozřejmě, když jste vyloženě na pláži u moře, tak tam je to více ventilovaný, že jo, takže tam se to fouká vítr, takže tam si to možná užíváte trošku jinak. Já jsem od toho moře asi 50 kilometrů, takže a nehledě na to, že my máme hned vedle vlastně zónu, termální zónu, takže my tam máme ještě ty vřídla, tyhle ty věci, které právě produkují tu vyšší vlhkost, takže já opravdu jako jsem ráda, že jsem zde a že se nepotím, i když samozřejmě taková dovolená, když je pěkné počasí u toho moře nebo u toho jezera, no a nebo na horách, já miluji
hodně místa na horách, tak tam samozřejmě si každý užije a může chodit na tu pláž. Určitě jsou to pěkné zážitky, no ale když už tam teda žijete někde v takové zóně jako já, tak tam teda opravdu jako každodenní život, to není jednoduchý. No ano, něco jiného je rekreace, kdy tam člověk přijede a de facto se ohřeje v Itálii a pak se tady zase přijede sem schladit, tak to je o něčem jiném, než když tam žiješ a opravdu ta vysoká vzdušná vlhkost ještě vlastně navyšuje tu teplotu, ten pocitově je to, je ta teplota vyšší. Ano. Takže je to méně, bych řekla, příjemné. Vyjdete ven a v tu ránu vlastně jste celý spocení, vlasy spocené. No je to náročnější, skutečně. Přes léto je ta Itálie na takový řekla, i třeba práci, když někdo pracuje, no konec konců, když je doma, že jo, něco člověk dělá a nemá klimatizaci, tak je to fakt náročné. A to já si pamatuju, že to bylo někdy v roce, Moniko, 80, kdy 80 nebo ne, 85, kdy v Itálii byly tehdy maxima, to byl srpen, tam je hodně, hodně taky stabilní počasí a večer bylo 29 stupňů a to byly tehdy maxima. Tak no. Tohle to už, tady mluvíme už o něčem jiném. Já jsem byla ráda, když jsem šla na procházku ještě před tím odjezdem a v 10 hodin ráno bylo 31 stupňů, tak jsem si říkala hurá, není zas tak špatně. Ano. Protože vlastně ta průměrná teplota většinou tam byla potom těch 34 až 36 stupňů a potom samozřejmě máte teda tu pocitovou teplotu, která je teda opravdu vyšší a ona je vyšší i v zimě, jo? Že tam třeba nemusíte mít jako nějak moc nízký teploty, ale zase ta pocitová teplota je nižší tím pádem a jde vám to do kostí, takže je to víc nepříjemné než třeba zima tady, kdy těch stupňů je opravdu mnohem třeba méně. A z čehož vyplývá, že Itálie je vhodná více pro rekreaci, než aby tam člověk třeba pracoval. Záleží taky na každém, jak to prožívá, jak to snáší, protože každý z nás jsme unikát, že jo, a někdo to prostě snáší lépe a někdo hůř. Uh-huh. Já jsem takový ten člověk, kdy si libuju v teplotě mezi 17 a 25 stupni a jsem tady tím pádem naprosto spokojená to, co jsem tady jako přiměn. Ano, je to taková typická česká teplota letošního léta. Asi tak. Takže si přijela jsem správně. A my se vrátíme k problémům, které jsme vlastně načali, nakousli jsme je. Mluvili jsme o nebezpečí odebírání dětí rodičům v případě, že nebudou dostatečně loajální k tomu, co se děje. A ty případy už v Itálii jsou. Děje se tam odebírání dětí. Také tam byly různé demonstrace rodičů, protože rodina je skutečně v ohrožení. A hlavně jsou v ohrožení děti, protože tím, že je v Itálii málo práce, mnohdy oba dva rodiče nemají, zaměstnání nemají práci a živí je i třeba nějaká babička nebo důchodce, který má stabilní příjem, tak tito lidé, pokud mají dítě, tak vlastně oni ani nemohou jít na úřad, tam požádat o nějaké dávky, protože tím by mohli si přivodit to, že jim ten úřad bude usilovat o dítě, protože bez příjmu se nemůžete dostatečně postarat o své dítě. No přesně tak, to je pro bohužel velký problém a když to řekneme nebo shrneme, takže vlastně v této situaci, kdy teda přišli často o práci oba rodiče, právě se ocitlo mnoho Italů teď vlastně v této době, minulý rok a tento rok. I předtím to bylo samozřejmě těžké, ale v této době
řekněme covidové, tak to bez práce zůstalo opravdu hodně lidí, speciálně teda ti, kteří pracovali u stejného zaměstnavatele, nebo lidi, kteří pracovali v restauraci. A mnoho rodin opravdu žije ještě dnes s tím, že vlastně nákup dělají prarodiče nebo rodiče, kteří mají důchod a z toho se vaří. A opravdu jako lidi, kteří by chtěli jít o něco žádat, tak tamto riziko právě, že teda vezmou jako to dítě těm rodičům, je velmi vysoké. Rozdíl je v tom, že když přijdou žádat migranti, jo, protože ty početné muslimské speciální rodiny, teda, kteří dostávají často i právě ty levné byty, městské byty, tak ty sociální byty, takže ti vlastně prakticky žijí většinou právě ze všech možných dávek a jim ty děti nikdo ale nebere, jako to jsem nezažila, jako že by někde manifestovali muslimské rodiny za to, že jim odebrali děti, protože by neměli, že by byli teda závislí na dávkách a tak dále, jo, to je opravdu zajímavé. No, protože každý úředník se bojí krevní msty a ta by následovala. No, takže jako to násilí svým způsobem, de facto ty obavy z toho násilí způsobují, že muslimské rodiny, které jsou jenom na dávkách, tak vlastně nemusí se obávat toho, že by jim někdo šáhl na jejich ratolest. Nezažila jsem to, v žádném článku jsem to nečetla a musím říct, že zóna, kam často chodím na procházku, kde jsou parky a hřiště, je tam několik bytových komplexů, jsou to 3- nebo 4-patrový komplexy, protože v těch malých městech ty vyšší většinou nejsou, tak tam opravdu se to hemží teda zašátkovanýma paněma, který mají okolo sebe spousta dětí a manželé, ty tam sedávají někde opodál ve stínu a v jakoukoliv teda denní dobu nevypadají jako pracující. Takže tam jako ty problémy nikdo neřeší. Uh-huh. No, je to, není to náhodou diskriminace? No, je tady diskriminace, ale naopak, obráceně. Ano, ale diskriminace to je. Takže to je dobré, že když vlastně stát, který by se měl o vás v nouzi postarat, se postará o cizáky a vlastní lidi nechá ve štychu. Tak to bohužel je. Ano. Takže. Můžete si, to, co jsem si třeba jako zjišťovala, jaké pomoci by se dalo třeba nějakým způsobem dostat, kdyby se někdo dostal do nějakých problémů, tak musíte vyplnit spousta byrokratických papírů, musíte jít na úřady, kde vám teda vyplní nějaký prostě, jaký jste měli příjmy, vy musíte absolutně nechat i na poště nebo v bance si nechat udělat speciální výpis z konta s koeficientem, který se tam uvádí a uvést veškeré příjmy a tak dále celé rodiny. Pak vás všechny zkontrolujou a jestliže to je v pořádku, tak třeba dostanete bonus na jídlo za 50 euro. Jo. Mm-hmm. Moniko, já vím, že před časem vlastně Hnutí pěti hvězd prosadilo, že byl jakýsi nepodmíněný příjem, ano, který na dobu, než si dotyční najdou práci, zaměstnání. Tak jak to dopadlo tady s tím příjmem? No, tak dopadlo to tak, že vlastně se tímhle způsobem na tom uživilo, tak jak jsme si mysleli, spousta parazitů. Našli se samozřejmě postupem času tisíce lidí, kteří na to neměli nárok.
ale takhle, aby to nevypadalo, že nikomu nepřejeme žádnou podporu, samozřejmě, jestliže někdo má chuť pracovat a není tady ta možnost, není ta práce a byl by možnost teda dostat něco mezi tím, aby teda dostali nějakou nabídku té práce, tak je to samozřejmě v pořádku, jenomže tady tu nabídku práce nedostal nikdo prakticky. Mm-hmm. Ano. Jo, protože ta práce fakt jako není, tady se nemyslelo na to, aby se nějakým způsobem vlastně vytvářely pracovní tak, podmínky, ano, ano. Aby se vytvářely pracovní místa. Jo, to je to, co chtěla právě Liga v tom roce 2018, než teda tenhle ten asistencialismus, vytvářet pracovní místa, vytvářet pracovní podmínky, aby každý mohl hrdě si vydělat pro tu svoji rodinu ty peníze a žít slušným způsobem s tím, že by neměl pocit třeba kolikrát, jak to i bývá, že třeba, já nevím, zklamal a už se třeba ani psychicky nějakým způsobem nesnažil potom nějak se z toho vyhrabat a dostat, když teda přichází jako nějaká ta částka měsíční, tak většinou se stane, a na to jsou i teda studia, že takový člověk, jak už to dlouho pobírá, tak se vůbec nesnaží a nechce ani pracovat, protože se zvykne na to, že mu to prostě chodí takhle. Mm-hmm. Jo, takže místo toho, aby se ty peníze dali právě na to vytváření těch pracovních míst, aby se tím nakopla nějakým způsobem i ekonomika země, že jo, a tak dále, tak ten asistencialismus se dostal samozřejmě tak, jak se předpokládalo, i k spousta lidem, kteří neměli nárok na to, který, aby dostali třeba ten nepodmíněný příjem, tak okamžitě honem rychle přepisovali, třeba měli 2-3 nemovitosti, tak se to přepasovalo prostě rodině, na někoho jiného v rodině, jo, jo, aby, jo. Protože člověk jako nemůže mít, že, 2 nemovitosti, aby dostával toto, a teď oni si všichni mysleli, že prostě dostanou nějakých těch 870 euro, jenomže potom vlastně zjistili, že se to nějak přepočítávalo právě mezi nějaký ty koeficienty, právě mezi těma, kteří žijí v té jedné celé rodině a všechny se sčítají ty příjmy, takže třeba najednou zjistili, že mají nárok na 140 euro, že no, tak se vrátili zpátky zase na to třeba na nějakou práci na černo, kde si vydělali víc, že jo, a třeba to nenahlásili, tak potom to zase museli vracet. A ta doba tomu nahrává, ty černotě, ano. Jo, nahrává, no tak samozřejmě jsou lidi, kteří teda měli i nárok na to a tím je samozřejmě přáno. Bohužel, ale i tak ten systém byl naprosto nedokonalej, nebo je naprosto nedokonalej, protože to mělo být nastavený tak, mluvilo se o tom tak, že prostě ten nepodmíněný příjem vlastně lidi dostanou během těch prvních 3 měsíců, než teda jim bude najíta ta práce, anebo než budou zaškoleni, nebo budou dělat nějaký kurzy a tak dále, což se vlastně nestalo. Mm-hmm. No a po těch 3 měsících, jak to teda potom? No, potom samozřejmě dostávali peníze dál, protože jasně, jim nebylo nabídnuto nic. Mm-hmm. No a lidé, kteří se dostali do takhle kritické existenciální situace, mohou ještě žádat tady o ten příspěvek? Ano, je to vždycky na základě, tak je to něco jakoby, jak bych to řekla, dichiarazione redditi. Když musíte prostě poukázat veškeré vaše příjmy a celý ten životní styl a napsat a říct úplně všechno. Uh-huh. Jo, tam je právě ten problém, že když o tom právě žádají ty rodiny, které mají ty děti a uvedou právě, že nemají vůbec nic, jo, tak tam právě je problém, to riziko a já znám spousta rodin, které jsou na tom opravdu velice špatně a který si neriskují teda udělat tu žádost právě z toho důvodu, že se bojí, aby ta pomoc nepřišla teda tím způsobem, že jim teda odlehčí od těch dětí a oni můžou samozřejmě klidně pod most, že jo, tak to prostě chodí. No, je to kruté, ale je to tak, a když se bavíme, je léto, lidé třeba chtějí jet do Itálie, a jak to vypadá s migranty? No tak migrantů, panečku, těch vesele přibývá a málo ubývá.
Když se podíváme na ty statistiky, aby jsme řekli něco konkrétního, protože lidi si zvykli na konkrétní čísla a u konkrétního čísla, který řekneme samozřejmě z ministerstva vnitra Italské republiky, na to se potom nedáš moc dobře jakoby protiargumentovat, ano, že jo, tak ano. Proto to ráda říkám. Takže ke dnešnímu ránu, ke dnešní 8. hodině ráno 6. srpna máme přes moře, tady to jsou jenom data přes moře, 30 398 migrantů, který nelegálně teda přijeli do Itálie. Srovnáme to tak jako už je vždycky. Takový pěkný městečko. No. Srovnáme to s daty z minulého roku, potom je polovina, za stále stejné období, 14 832, a světe div se, máme tady rok 2019, tedy vládu nebo ministra vnitra Salviniho tenkrát, ano. A oproti teda dnešním 30 398 nelegálním migrantům v roce 2019 za stejné období jich bylo 4042 a to podotýkám, že Conte a hvězdičky a tak dále strkali klacky pod nohy Salvinimu a pouštěli mu tam přes jeho zákaz další a další, jo. Takže jako, ano, my jsme to tady i komentovali. Komentovali jsme to, takže jako opravdu tady vidíte, že když se chce, tak to jde. No a co se týče teda komparace měsíce, tak opravdu teda i ten minulý rok byl nejsilnější právě, co se týče příjezdu, měsíc červenec, kdy přijelo přes moře 7062 nelegálních migrantů, ovšem v roce 2021 toto obrovské číslo trumflo 8606 nelegálních migrantů tohoto roku teda. No a my jsme 6.8. my jsme tady 6 dní vlastně v novém měsíci a už je tady za těch 6 dní 1260 dalších nelegálních migrantů. Samozřejmě, co si budeme povídat, maximální počet, teda, nebo etnikum, který přijíždí v nejvyšším počtu, je Tunis. Je Tunisko. Ano, to je paradox. Jo, ano. 7326 nelegálních migrantů a tam jsme už o tom hovořili několikrát a ta data a ty zprávy se stále opakují, že jelikož Tunis přece jenom je na severu, takže tam nějaká ta digitalizace již teda funguje, ano. A takže tady policie opravdu u mnoha z nich zjišťuje, že to jsou teda třeba amnestovaní kriminálníci a někteří třeba, kteří jsou i dokonce hledaní. Takže opravdu to není takovej ten produktivní, není to ta produktivní imigrace, nějaký ten doktor, nějaký ten inženýr, nebo proč ne taky třeba šikovný truhlář, jo? To není to tato. Vzhledem k minulosti těch lidí, tak jak jsi o tom mluvila, tak ty jsou šikovní na jiné věci, určitě ne na práci. A já jsem se chtěla zeptat vzhledem k Tunisu, kde byly problémy, vlastně tam byla jakási taková revolta, jak to vypadá, jestli máš nějaké informace o Tunisu, jestli Tunis se už stabilizoval. No tak měli tam na 30 dní vlastně zamražený ten parlament, že jo, to jsem o tom mluvila minulý týden, předminulý týden vlastně, když to začalo. A co se týče té situace, tam novinky o tom nemám, ale uvidíme teď během těch 30 dní, jak se to dál teda nějakým způsobem bude vyvíjet, protože pro Itálii je toto velice důležité. Je tam, nehledě na to, že je tam mnoho taky italských firem v tom Tunisu a hlavně jsme blízko, takže všichni si pamatujeme na takovýto tuniský jaro, že jo, jak se to tam všechno vylilo teda do té Itálie. A i tady byly vlastně hlášený několik tisíc, 15 tisíc Tunisanů, který by nejradši jakoby překročili teda tu mořskou hranici.
Takže uvidíme. Proto já no. se na to ptám, ano. protože tam je velké riziko velké. Toho, že by se vlastně příliv nelegálních migrantů právě z Tuniska ještě zvýšil. Ano, určitě. Tady to riziko je. Je tady riziko toho, že kdyby se to nějakým způsobem zvrtlo i třeba ze strany právě prezidenta a vlády, tak je ohrožena i jako energetická distribuce vlastně, co se týče plynu ano. pro Itálii, protože vlastně ten plynovod z Alžíru vede přes tuniské území, takže i tam a je to přibližně 35% vlastně, jo, takže to není malé procento, takže tam by jako i mohl nastat tento problém. Počítá se samozřejmě se všema eventualitama, o kterých se teda mluvilo, a je to, no, uvidíme, snad se nějakým způsobem teda domluví, protože tyto destabilizace jsou velice nebezpečné. Určitě. A byly tam dokonce i servery, které jsou napojené právě na muslimské bratrstvo, které samozřejmě už hledají nějaké cesty k tomu, jak toho využít této situace. Ano. Komu to může prospět destabilizovat vlády nebo vůbec celou zem? To je opravdu to je něco šíleného. Já si pamatuju doby, kdy ty vlády v těch jednotlivých státech v Africe byly ve větším množství, ve větších procentech stabilní. A nějaká takováhle migrace tam vůbec nehrozila. V ty státy, co já vím, byly napojené na socialistický blok a docházelo tam ke spolupráci a skutečně tam ty země se rozvíjely, vznikaly tam pracovní příležitosti a tak, jak jsem měla já možnost to pozorovat, protože můj otec jezdil do zahraničí na montáže a byl v Africe, tak právě říkal, že ty země se jaksi rozvíjely velmi dobře. Stavily se tam vysílače, železnice. Prostě opravdu ten byl zájem ze strany vlády, aby ta země prosperovala. Ale já tady, bohužel, některé vlády byly korumpované nebo korumpovatelné, a protože politici v těch jednotlivých státech chtěli zbohatnout, že jo, to je zase o těch penězích, tak vlastně si pustili do té země i třeba cizí jednotky a de facto tam vznikl chaos. A to do takové míry, že tam bylo přímo tam bylo takové klanové různé složení a opravdu ten život pro ty lidi tam byl takový těžký. Jo? Takže tím pádem dochází k větší migraci. Takže čím stabilnější budou jednotlivé vlády a nebudou tam boje, oni si dokáží udržet pořádek v té zemi, tak tím menší vlastně potom je teda ta migrace. A já jsem také proto, aby se lidem pomáhalo a právě v těch jejich domovských zemích, protože tam je obrovský potenciál, jenom není plně využit. I když co se týká Afriky, tak tam docela úspěšně si vede Čína a i Rusko, což mu velice mají za zlé. A Čína prostě tím svým způsobem, kdy má takovou tu obchodní politiku, kdy vyrábí v těch zemích, ale to je ono. A ti lidé se tam naučí pracovat, mají pracovní příležitosti a nemají ani chuť někam utíkat, protože se jim daří dobře. Tak vlastně ona, ta Čína, to tam stabilizuje. A v podstatě i to Rusko taky. Mm-hmm. Takže tam je jiný přístup. Tam je spíš to o takovém partnerství, zatímco západní státy prostě pokračují ve své politice okupování, vykořisťování těch zemí, bankovní sektor navázaný na Francii. Je to, ta Afrika je opravdu tím západem poznamenaná.
Je to tak, no a je tady problém právě i náš, protože jakmile oni, jakmile tam vlastně ta hra teda rupne a stane se tam nějaká ta destabilizace a začne to proudit k nám, tak samozřejmě humanitární organizace a různý tyhle ty pravdoláskarský organizace budou teda... Člověk v tísni. Ano, budou samozřejmě podporovat teda to, aby oni se sem dostali. Jo, protože se budou hrát na nějaký záchranáře, ale to, že ty lidi, kteří tady prostě se dostanou nějakým způsobem, nelegálním způsobem do té Itálie, dejme tomu třeba řekneme na Lampedusu, kde teda v centru pro migranty, kde je kapacita 250 lidí, se tísní v této době třeba 1200, 1300 lidí, který tam jsou prostě naházený všude možně a narvaný. Mezi tím samozřejmě se to tam všechno nějakým způsobem nakazí, protože tam se to nakazí. Tam teďkon třeba, když jsme o tom mluvili, já nevím, minulý týden, tam během jednoho dne tam dávali asi 51 lidí, který teda měli nějaký ty vyloženě ty testy a měli nějaký ty problémy, takže teď se to všechno dává na ty karanténní lodě, to stojí miliony, jo, a není to ani jakoby způsob, lidský způsob, jak vlastně teda oni mluví, že se jim dá šance. Co to je za šance, dítě? To je prostě, teď ty pašeráky to absolutně nezajímá, co s těma lidma bude, v jakých se dostanou podmínek, jestli skončí v moři nebo ne. Jim je to jedno, jakmile jednou oni prostě dostanou ty svoje peníze, tak pro ně se může prostě klidně ten člun i potopit, jo, jako to nejsou prostě lidi, kteří by měli na srdci to, aby se nějakým způsobem těm jejich cestujícím nějak jako aby se jim dařilo dobře. Takže tady zaprvé jsou teda ty neskutečné podmínky, které prostě se nezvládají, samozřejmě potom potažmo, jak k tomu přijdou ty lidi, kteří tam žijou na té Lampeduze, to je strašný. Jako když si to vezmete, já si pamatuju Lampeduzu jako ostrov, na který se každý jako chtěl podívat, něco jako raj na zemi, něco prostě hodně jako, jak bych to řekla, atraktivního, ano, protože hodně na jihu, že jo, takže samozřejmě něco jiného, moře, voda úplně jiná, jo, a teď, když vlastně tam propukl tenhle ten migrační tok, tak jako spousta lidí, co jsme se bavili, by si určitě nevybrala Lampedusu jako cíl své cesty na dovolenou, protože z různých příčin to už atraktivní není. A samozřejmě to je, ale dá se říct, rána pro ty lidi, kteří tam žijou, protože samozřejmě oni potřebují taky ten turismus jako takovej a mají tam akorát tenhle ten nelegální turismus. No a když se podíváme na to, jak se to vlastně řeší potom, když se vám vlastně dostanou do té Itálie ty lidi, co si myslíte, jako že se s nima může stát, jakože se jen tak jako jednoduše mohou navrátit. No nemůžou se jednoduše navrátit. Navrátí se možná nějaký ty Tunisani, protože tam jako ta registrace je, tam existovalo před covidem, teda to nějaká spolupráce, domluva s tím, že se mohlo čártrovými lety přivést, to taky něco stojí, že jo? Asi 80 nelegálních migrantů Tunisanů zpátky teda do Tunisu. No já si pamatuju, jak tohle všechno vlastně dojednával Matteo Salvini. Ano, a ten neměl problémy ani vracet do Egypta a vůbec, jo. Takže je to opravdu o těch dohodách, o té spolupráci. No, když byl vlastně v minulém roce, ten Tunis se tomu bránil, nechtěl ani si brát lidi, protože řekl, že je covid, že jo, a takže jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že vlastně se podařilo navrátit asi 9,8% ze všech, který tady jsou evidentně nelegálně, jo. Takže tam opravdu, když se to vezmeme, třeba tady je statistika přesná, kdy teda mezi říjnem 2019
a březnem 2021, kdy teda vlastně ten Conte, že jo, řekl, že oni jako jsou lepší než Salvini, tohle, že udělají nějaký ty dohody s Maltou a tak dále, a mysleli si, že udělali, já nevím, díru do světa s tím, že nakonec udělali dohodu, ano, ale na bázi dobrovolnosti, tak stejně žádný přesuny jako mezi státy nebyly pořádně, jako nějaký z těch států, který dobrovolně na to přistoupili, tak to bylo dohromady 2,2%, takže stejně většina těch nelegálních migrantů zůstane tamhle v Itálii na pospas daňovým poplatníků, na úkor, a potom samozřejmě se snaží mnozí z nich se samozřejmě dále snaží překročit nějakým způsobem hranice a dostat se dál do Evropy, takže to není problém jenom teda Itálie, ale evropský problém. A je teda fakt, že je to dlouhodobě už neúnosné. Dokonce Matteo Salvini se nechal slyšet, že už toho má opravdu dost, jo, a v téhleté vládě, a Draghi mu vyloženě jakoby napsal, jako ne, jako mohl byste nebo tohle, ale prostě už tam napsal, že je nutný absolutně tuto situaci, co se týče těch příjezdů, vyřešit do konce tohoto měsíce, do konce srpna, protože opravdu ta Lega atakuje už teda jako schopnosti, teda, nebo spíš neschopnosti té ministryně vnitra Luciany Lamorgese, která opravdu nedělá nic pro to, aby se teda omezily ty vlastně příjezdy, nehledě na to, že teď tady jsme vlastně mluvili tenhle ten týden o tom, že na neziskovkových lodích je na palubě 800 občanů různých afrických států a tak dále, který byli různě vyloveni. Já jsem to pozorovala samozřejmě i na Marine Traffic, takže jsem viděla jsem Ocean Viking, jak tam pendlovala, potom nad ní byla Sea-Watch 3, viděla jsem přesně, to jsem se hned druhý den podívala, protože jsem viděla prostě jednu hodinu jsem se dívala a tam jsem viděla, kde ta Sea-Watch je, vlastně asi 21 námořních mil pod Lampedusou byla, s tím, že potom jsem se šla něco ověřit a koukala jsem a zjistila jsem, že vlastně spustili člun, jo, který se vzdaloval, byl asi 1,4 námořní míle od teda lodě, takže bylo jasné, že to byl průzkum, takže dostali zřejmě echo, že někde je nějaký teda člun z migranty, a tak to bylo, že jo, naložili další lidi, jo, takže ono se to dá pozorovat a je to vidět, protože tam už jako, když už nic jiného, tak teďkon už se hlídá aspoň to, aby měli ty transpondery, ale samozřejmě věřím tomu, že často se může stát, že to tam ani nebude jako vidět. No, takže to je další problém. Ano, no. A to je další problém právě této neschopné ministryně vnitra, italské ministryně vnitra Luciany Lamorgese, která není schopná udělat to, co udělal Matteo Salvini, za co je ten dneska souzen. Že teda prostě řekne ne těm neziskovkám, minimálně teda aspoň těm neziskovkám, který tam chodí, vyloženě jezdí lovit ty lidi. Ano. A tím pádem, že oni tam jsou, tak právě i ty pašeráci mají větší biznis, protože jsou samozřejmě v kontaktu, vědí přesně, v jaké pozici jsou, takže i ty lidi, kteří si sednou k ním na ty čluny za ty peníze, které nějakým způsobem dostanou, tomu víc věří, protože vidí, že jo, ukážou jim mapy, že tam skutečně ta velká neziskovková loď je a že je vyloví, takže oni je tam prostě dotáhnou někam k těm přibližně k těm pozicím těch lodí a nechají je tam, a může se stát cokoliv. Určitě ne. To je takový problém, který se tlačí před sebou, vůbec se neřeší. Ono je to jednoduché podívat se směrem na postsocialistické země
aby je přijali. Ten tlak je tady obrovský. Mimochodem, Itálie se obrátila na Evropskou unii s tím, že by i jiné státy měly otevřít své přístavy. Tak, ale jak říkám, není to žádné řešení. Prostě tady jenom bobtná obrovský problém, takový papiňák, který se prostě nafukuje a jednoho dne to rupne. Ano, nejhorší na tom je, že se samozřejmě projednává stále nějaký novej, že jo, migrační zákon, který prostě v rámci vlastně toho budoucího programu, který nás všechny jakoby má čekat, se snaží nějakým způsobem furt jako ty nelegální migranty zlegalizovat a zlegalizovat teda ty jejich nelegální cesty, aby se staly legálními a tím pádem, aby se nemohli v žádném případě teda repatriovat, jo, takže tam už se prostě začíná i do toho nějakým způsobem jako vklínit jako témata, jako třeba i klima a tak dále, že jo. Ale je pravda, že třeba Rakousko má způsob, umí to, jak se prostě zamezit přílivu migrantů. Je to samozřejmě díky Kurzovi, který má na to jasný názor a je trnem v oku Merkelovi a Německu, ale on si drží tu svoji lejnu a prohlásil, že prostě nebude pouštět migranty do Rakouska. V souvislosti s tím, jak ty si projížděla hranice, byly tam nějaký karabiniéry? Nebo? Nikde nikdo. Nebyly, nikde nikdo. Takže i třeba pakli, že by tady moh, takhle by je mohl někdo převážet klidně autem. Nikdo tam nebyl tenhlekrát. Když jsem jela autem v květnu na ten týden, jenom jak jsem tady byla, tak na jedné straně rakouské hranice kontrolovali jenom z dálky. To je vidět, jestli mají ty auta nalepenou vinětu, ale jinak vůbec jako se nedívali, kdo je vevnitř a nebo prostě. A je pravda, že oni to budou zřejmě sledovat, ty auta. Já jenom si vzpomínám, že když jsme byli tehdy na Moravě, jeli jsme tam s tím naším úkolem, tak jsme se zastavili na parkovišti a tam skutečně teda policie byla z dalekohledy a protože tam byl pole kukuřičné, tak oni prostě to tam sledovali, protože zřejmě asi přes tady ty pole, která jsou takhle, je tam vzrostlé obilí nebo jiné plodiny, tak tam je, to je lehký úkryt právě pro lidi, kteří se snaží někam se dostat. Ano, určitě tohleto je věc, která je monitorovaná i na severních hranicích Itálie, kam se dostávají právě z té balkánské stezky přes Slovinsko do Itálie. Tam je taky zase jiný proud, který teda ale není obsažený v těch číslech, který se uvádí v těch statistikách na tom webu ministerstva vnitra. Ty čísla jsou uvedený potom periodicky různě. Já jsem, když jsi mluvila o těch číslech, tak já jsem říkala, že by to bylo pěkné městečko. No ono, vem si, že takový Brandýs nad Labem, stará Boleslav, tam je kolem asi 25 tisíc obyvatel, tak jenom si to představte, co jako, kolik je to lidí, jo, jak je to velká oblast. Ono, problém je v tom, že oni stojí miliony, jo, aha, právě. Aha. To, kdyby to byly normální, jako, kdyby se počítal, kolik jako s lidma, jako normálně žijícíma, tak jako, i kdyby se jim měl dávat nějaká asistence nebo tohle, tak je nikdy nebudou stát tolik, jako tyto lidé. Ano. Určitě, protože na nich je nabalený biznis, na nich je nabalených takových lidí, kteří si na tom prostě fakt jako mastí kapsu. Tam oni dostávají, že jo, samozřejmě na ně jsou vlastně daný takový kvóty, takže ta neziskovka, která se o ně bude starat, takže ta dostane ty peníze a ta musí prostě z toho nějakým způsobem se o ně postarat, že jo. Teď oni musí dostat kapesní, teď samozřejmě musí mít, že jo, všichni ty chytrý telefony, že jo, nabitý a tak dále. A musí samozřejmě mít teda lékařskou péči, která už není obsažena v těch penězích, které se na ně dostává. Tam jsou
obrovský horentní částky, které jdou vůbec do lékařské péče, na kterou prostě Ital musí čekat kolikrát měsíce a měsíce, ne-li roky. A samozřejmě tyto lidé to mají přednostně. No a nakonec člověk si řekne, ať radši tak, nebo ještě tam nějak budou něco roznášet, že jo, ale není to samozřejmě správné s tím, že nakonec ale se tím nic nevyřeší, protože oni nejsou třeba povinni se některým vyšetřením třeba podrobit, jako třeba na AIDS, jestliže to na nich není vidět. Jasně, tady z toho vyplývá jasně, že Evropská unie a euro prostě není absolutně ničím podložené, že se tiskne jak na běžícím pásu, nebo se teda vytváří někde v bance virtuálně, ale ty peníze prostě nejsou, ty jsou takhle uměle vyráběné. A vzpomínám si na to, co řekl Viktor Orbán. Ten tam v jednom svém projevu měl čísla ohledně toho, jak Evropská unie hospodaří, jak tam to HDP, jak jde dolů. V podstatě ten tady není žádná jako progrese, ale tady naopak to jde, vlastně to hospodářství do deprese. A není to nic radostného. Evropská unie zákonitě musí jednoho dne padnout. Doufejme, že to bude co nejdřív. Ale musíme, teď řekneme to B, je potřeba samozřejmě na tom pádu té Evropské unie a těch věcí tvrdě pracovat, plus teda samozřejmě nám tady hrozí extrémní totalita, ve formě různých těch covid pasů, a to nejenom v Itálii, ale to se dostane i k nám, vážení přátelé. Tak. A to bude prostě velký problém a musí se s tím něco udělat. A rozhodně my, jako posluchači Svobodného rádia nebo případně provozovatelé, tak máme odpovědnost, aby jsme prostě tomuhle čelili. Takže je potřeba, abyste šířili prostě naše informace a objednali si takový biltem, který vlastně bych vám i rozeslal. Je to výběr našich YouTube pořadů, takže jestli chcete, můžete napsat na studio.kladno@svobodne.radio/seznam.cz a samozřejmě na Studio Kladno tu e-mailovou adresu máte na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Je to opravdu důležité, aby jsme informace, které zde prezentujeme, dostali mezi co nejvíc lidí, a je to práce, která je potřeba dělat soustavně. To znamená, že ten bulletin by vám přišel třeba jednou nebo dvakrát týdně, je potřeba ho šířit na sociálních sítích, po e-mailech, tak, aby jsme prostě oslovili co nejvíce lidí. Dobře, Martine. Já ti děkuju, protože to de facto bylo závěrečné slovo. My už jsme se dostali přes 21. hodinu. Strašně rychle to uteklo, Moniko. Ano. A ta situace, víme, že je vážná. Všechny nás to znepokojuje. Ale musíme všichni v sobě najít takovou tu sílu, překonat to a nevzdávat to. A začít s tím něco dělat, protože když budeme říkat, to je špatné, to je špatné, kdy se to zastaví, no my to musíme zastavit. Dobře, takže ano, budeme to zastavovat. Mimochodem, moc se na vás těším v Příčovech, kam Svobodné rádio pojede. Tak jsme se rozhodli a těší nás, že už tam byly kladné ohlasy, že to rozhodnutí padlo, že teda Svobodné rádio pojede do Příčov. Velice rádi se tam s vámi setkáme, těšíme se na vás. Takže to je de facto dneska všechno. Já moc děkuju Monice, že dorazila až sem k nám a že jsme se tady s ní mohli hezky popovídat a potěšit se. Děkuju Martinovi. A ano, já bych ještě dneska pozval lidi na pořád k výročí svržení atomových bomb. Dobře. Takže od nás ze studia Kladno je to dneska všechno. Jak to bude za týden, se ještě domluvíme a najdete to potom v pátečním programu. Ale
to všechno musíme prodiskutovat, protože možná přijde i kouzelník. Takže mějte se moc pěkně, užijte si ještě zbytek dnešního dne, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.